Švýcaři už se drží kolem ramen a Andriget se rozjíždí proti Nilssonovi. A dává gol! Švýcarsko vede! Udělal to nádherně, dokázal ten potoušek udržet na holi, naznačil tam kličku doprava, pak se to převedlo, viděli jste to trhnutí ramen doprava, tam se odvezl Nilssona a pak to dokázal natáhnout tuto zadu tak, aby už tam dosáhl Betony. Parádní blafa. Mika Zibanejad, jeho první seniorské finále. A Cennoni mu sáhl do kličky, Švýcarsko po první sérii vede. Skvělý zákrok od Cennoniho, podívejte se, jak si hlídal puk a v tu pravou chvíli vystrčil tu svou širokou okýchu. Zibanejada tak připravilo zakončení. Jako druhý pojede Kevin Fiala. Nilsson jeho ránu vyrazil. Zkusil rychlou kličku do forehandu a okamžité zakončení za tyč, ale to Nilsson nastihl. Měl tam vyrážičku. Druhou možnost vyrovnat bude mít Rikard Rakell. Nejlepší střelec Švédů. Vzal to hodně z boku, ale Cennoni ho nepřekvapil. Musel si vytáhnout Cennoniho hodně doleva z pohledu švýcarského golmana a potom ho trošku překvapit. Tu střelou už z osy, už s tím nešel nikam dál. Musel rychle zápěstí. Enzo Corvi začne třetí sérii. Jeho ruce už jsou po zranění v pořádku, ale kličku Nilsson vystihl. Klasická backendovka od praváku, naznačení střely, rychlé stažení, ale Nilsson byl široký navíc, skoro by mu to uteklo. No a stejně jako před rokem, v Kolíně nad Rýnem Oliver Ekman Larsson. A stejně jako před rokem dává gól a vyrovnává po třech sériích nájezdu na 1-1. Krásně udělané z jiného oblouku z té pravé strany na osu a jako levák do pravé šibenice. To se golmanu špatně chytá, když to umíte trefit, ale a Ekman Larsson to evidentně umí. Tak teď pravá Gaetan Haas. Zkusil do backendu, ale nedostal se k zakončení. Ono by to šlo přes Nilssona do toho backendu, ale nesměli by Švýcarům dvakrát utéct kotouče, podívejte se, že to stažení tam je, ten prostor by tam byl, Nilsson už je v podstatě na břiše, ale už není puk. Filip Forsberg. Dává gol, Švédové vedou 2-1. Krásná, rychlá klička do forehandu, něco podobného, jako předtím zkoušel švýcarský útočník. Ale Forsberg byl v tomhle daleko preciznější. Rychle na forehand, rychle za tyč. A spoustu starostí má teď Nino Niederreiter. Pátá série musí dát, jinak se švýcarský sen o zlatu rozplyne. Nedal Švýcary, zůstávají těsně pod Alpami a Švédsko obhajuje titul mistrů světa. Švédové dokázali tohle finále ještě jednou otočit a jako neporažený tým získávají po 11. v historii titul světových šampionů. Neskutečné, co tady zase předvedl Ekman Larsson, musel dát, aby